Já jsem dovolil, že tady vidím některý z těch zákazníků, prosím vás, mě by strašně zajímalo, kdo organizuje tu akci posílání těch mailů. Já jsem jich dostal několik desítek, kde mě vyzývají, abych jim odpověděl na jejich dotazy, kde mě úkolujou. A jsou to maily, které jsou jeden si podobný tomu druhému. Buď se to jmenuje Voda je život, anebo se to jmenuje Zdravá voda. A přitom je to něco tak otěžujícího a otravního. Já si myslím, že já jsem dokonce se chtěl, aby mě zjistili, ale jsem toho člověka, já jsem ani na jednu odpověděl, ale mě zjistili jednu nebo dvě adresy. A tak jsem se podíval na, nebo poprosil jsem známýho, který utoknul s počítačem a řekl mi, že to nejsou adresy. Rozumíte to? Nerozumím moc, ale... No, že to je posílán z nějakého automatu. A nechápu, já nechápu fakt jako důvod, proč to je. Já mám jedný, který můžu přečíst tady, který jsou. Já fakt nevím, o co se jedná, takže... Pozvolí, pane, že když chcete mluvit, zapněte si mikrofon, já jenom konstatuji, že tady byl vznesen dotaz senátora na zástupce Petrku. Předpokládám, že ostatní členové výboru souhlasí s tím, aby pan Novotný reagoval. Takže prosím o reakci na dotaz pana kolegy, panu Pravky. Na rovinu nevím, o co se jedná, takže nemůžu úplně odpovědět k tomu, co jste se ptal, ale fyzicky my jsme řádově 3 týdny dozadu poslali každému senátorovi materiál doporučeně poštou, který jsme 4 měsíce připravovali. V podstatě je to nějaký souhrn 20leté zkušenosti s obranou vody v České republice a je tam nějaký názor, řeknu, 12 lidí, dost často politiku, kteří zažili to, co jsem zažíval já kolem vody a ví, co se tady děje a dělo, plus nějaká ekonomika, plus nějaké soudy, rozsudky, plus nějaké stanovisko k tomu, jak se chová ministerstvo zemědělství, včetně důkazu, a má to nějakou strukturu. Tu informaci, abychom vám ji mohli poslat, aby jsme ji poslali prosím vás i poslancům a členům vlády, novinářům, plus Evropské komisi, se kterou komunikujeme v podstatě jako já vlastně od roku 2008. A dali jsme, to jsme mohli udělat jenom díky tomu, že jsme požádali lidi, aby se poskládali, protože příprava toho materiálu plus zaslání toho materiálu v prvním dílu řádově 100 000, v druhém dílu, který vám dojde, předpokládám, do 3 týdnů, dalších 100 000. Jedna věc je příprava, druhá věc je zasílání poštovny a tak dále. A díky tomu, že jsme udělali sbírku, na kterou se poskali lidi, jsme informovali lidi, že jsme vám ty podklady předali, že jsme je předali všem těm přibližně 350 lidem, kteří o té vodě rozhodují, a my jste měli informace a rozhodovali na základě jiných informací, než tady šíří třeba Slovak, jo? Což myslím, že ministr životního prostředí velmi dobře by okomentoval, kdo to vlastně celou dobu těch 20 let řídí ten Slovak. A tím, že jsme to udělali, tak jsme informovali ty lidi, že jsme ty peníze, které nám dali, investovali v nějaké struktuře do těch informací, do toho zaslání, že jsme to předali. A s tím, že jsme jim informovali o tom, že probíhá dneska toto jednání, kde budeme informováni o nějakém závěru toho petičního výboru. Náš cíl je dostat vám informace, abyste rozhodovali ze znalosti věcí, ale samozřejmě na finance jsme museli požádat lidi, kteří nás nějakou formou podporují, a ti lidé se samozřejmě ptají. To znamená, jestli vám hromadně předpokládám, že to buď bude akce schválně namířena proti nám, a vlastně tím pádem i proti vám, ale rozhodně není nějaká rozesílání nějakých hromadných mailů. My jsme vám dokonce ty materiály ještě ani mailem neposílali. My jsme chtěli, ať je dostanete fakt fyzicky, protože vy jste na to Volán řekl, že když si to naštudoval, že to je tak obsáhlý materiál, že to chce čas a že na to ověření bude potřebovat tak měsíc. 45krát mě to přišlo v různých obdobách jenom na můj mail. Co si myslíte o důkazech, které vám na Nadační fond Pravda o vodě předal? Jste ochotni podepsat petici Voda je život? Za třetí, pomůžete prosadit její realizaci? Předem vám děkuji za vyčerpávající odpověď. No, a to je... Pane, že mi konstatoval, že... Já jsem si chtěl, jak to vypadá.
s tím zatím nemá nic společného.